يا تدرس نمرة بيترو في بوني Blížíme se od jihu. Nepoznám Bí. směry. Typ, jak tomu říkáte, prizonka? Ty pičo, já jsem přímo té faktorky, aha. Já jsem v priznu, tak když tak nikdo... Já jsem taky u té faktorky. A nikdo Hele, tady je to velká grupa, možná jsou v obě dohromady a někde jsou severně nad tou faktorkou a budou to chtít oběhnout a zjistit. Jo, no tak to běžím přímo. Ale na tu faktorku jsem rád viděl dva. To kdo tam mrdnou tu z židlí, se snad posvěl. Tam, se tady nebaví. Ale, jdem, já už to Kde je Frizno? My jsme teďka přišli. Okay, okay, okay. Takže já jsem tady sám u té cesty, jo, tak já jdu pryč. Ale svědečko, to je pěkný. No, to jsem našel, no. Na faktorce někdo na cestě? Ahoj, musím bratře, ahoj, musím bratře. Ne, prosím tě, neřeš mi. Kopaj, kdo ti to říkal, že jsou, že jich je víc? Viděl jsem nějakou typu. Pietro? Motorola. A oni jsou jako na té faktorce, jo? To jsou celé sebe vrazy, jo? Jo, někde kolem faktorky. Ne, severně nad faktorku, na faktorce už nikdo není. Běžím k tobě, modro helmo. Ano, ano. Můžu říkat čmoulo, proč jsem. Dobře. Já si jsi nalevo. Koši, pojďte víc na sever, oni půjdu ze severu. Pojďte někde kolem faktorky, tady nahoru. Tam jsou... To jsou naši? Jo, to jsou naši nějaké skále před náma. Možná nás míří. Kde? Nevidím. Jo, nad mojí vás. Jo, vidím, vidím. To jsou převlečený a nemej, buď klid. Já jsem se možná úplně ztratil. Teďka. Já jsem jo, prosím tě, Pietro. Dobře, Čongu. Dostali jsme info, že minimálně 10 lidí přímo severovýchodně běželi nad faktorku. Jo, přesně tak. No. Krása. Stáni si to v té modré UN helmě, že proč tam jsou zapykaný, aby nebyli vidět. Zopakuj. UN helma, máš jít pryč od nich, prej. Běžím pryč. A nebo si sundaj, vole. A nebo bych se mnou, a to já jsem Jsteš moc vidět, prej. A je, tady se někdo bojí fajtu. No, tam trši, tam čupí vest, vole, v šutrak. Říkáme tady na něj hodinu a půl už. No právě. No tak když to vede Polák, vole. Já do ní skočím, ty vole. On to fakt vede Polák? Ne. To nechceš, no. Předpreznáme zombík, tak když tak to. Víme. A vy jste teda, hlší, kde jste vůbec? Kde je kdo? Já jsem ten faktor, o, u mě. Asi pět týpků, ty vole. Kde je u tebe? U polní cesty nad faktorkou, tak on střílí. Jo, slyším, jo, slyším. A okay. Někdo je střílí. Já už jsem dead. Někdo z nás jednoho zabil. Jdem tam. A vidím jejich vůdce, počkej. Vůdce, vůdce. To je blbec. Jo, no, jestli máte možnost, tak první sundejte velitele té skupiny. Už je Kopa, ty jsi mrtvej? Ne. Jo, jako Kopa je mrtvej, že? Je mrtvej, no. O, já dostávám. Mě viděj, prej, vole. Jdem to za ním a tomku. Jo, jdem. Mě najednou vidělo asi 10 lidí. Ale my opuštíme tu prizonku, jo? Vidím, hele, vidím tam se napravo od sebe někoho. Monty, to jsi ty asi ne? Já běžím bez helmy, no. Běžíš přímo k tomu? No jo, jakoby jo, zaď mať. Já jsem nalevo od tebe, no. Jo. Konečně akce. No. No vole, dva od nás chcípli. Já si vole. Ty oběhnu celou mapu, vole, aby se dostali sever, na sever, tě. Jak je to daleko, ty vole? Kde ještě je to, není to tak daleko. Já jsem jenom, na jenom dech. Já jsem byl přímo u nich. Kdo je na tom severu, na traktorku, jak běžel? Tak já jsem okay, napravil to. Se. Kámo, to jsem. To zemřeš, ty vole. A pokud střílí, ty vole. Nemůžu nikoho zabít. Asi ne. S tím Pietrem, že jo, s tou jeho skupinou. Aha, to je možné, no. Já mám vlastně tunel, že to můžu využít, počkej. No jo, ty vole. By to tu vysílač, mám na ně vizuál, co běhají kolem cesty, nevím kde tady se mnou severně u té cesty, ale bacha. Tyba, vidíme. Ty piču, tam jich je kámo. Já nikoho nevidím kámo. Kde jsou u toho karavány? Přímo na cestě, vole. Nad náma? Jak jo, nad kámo, vidím to asi sedm jich tam je, vole, lutí tam Dejva. Pičo, kde? Jo, až u cesty, na cestu, na cestu, třeba 50 metrů. Já jsem asi pojel mimo, ty vole. Já jsem Marty běžel podél cesty. Slyším střelbu? Podél cesty. A jo, vidíme na skále. Jo, teda ne, promiň. Podél potu. Betonu. Jeden dostal hlavu. Plazíš se tu? Ne, neplazím se, jenom běžím. Tvoje těch tam je, kurva. Aha, ty nejsiš tu mé, který? Ne, ne.
Asi ne. Jo, no tak já běžím za tebou, no. Jeden mrtvý, jeden mrtvý. Druhý mrtvý, dva mrtvý už. Jeden mrtvý? Jo. Svedečko tady střílí? To jsem já, to jsem jo, já. Dobrý. Ale... Kávě... Já bych jim to běh odpora. Já bych jim šel na dně, to typku z MP, to, co je u mě. Jo. Další mrtvý, tři mrtvý, už tři mrtvý. Čtvrtý. Maybe pátý mrtvý. To je pěkná nuda, no. A mé hlavy nejde nám být zásobník. Musíš kámo vybít a přebít. Musí nějak tady přede mnou. Ještě žijou tak 3-4, žijou. A stahujou to doleva. Bude víc jak 3-4. Utíkaj pryč úplně, oni to stahujou. Máme přímo před sebou, tyva. Další dál. Běží na cestu severně, nevím kdo tam byl s tím AKčkem. Mrtvej, další. Kámo, tam je chvíli, jsou úplně všichni, oni jsou prostě pospolu. Další 4 jsem zabil. Další down. Severně na cestě, oba dva jsou na cestě. Surány. Jsem dead. Škoda. Já taky jsem nechal. Pičoní kempy ty skály tady, kurva. Kempy no, tam jsem byl asi. Aha. Jsem mrtvej, kdo by podběhnul. Pičo, tak to bylo fakt super. Ty jsi mrtvej, Monty? Jo. Dostal jedničku. Já vidím konečně mrtvolo. Našeho. Konečně mi kde se to aspoň něco děje, tyjo. Já jdu, to je zar. Čau. Čau. Zar. User disconnected from your channel. Kdo od nás ještě žije, vole? Já. No, Kobe, já jsem Flankančnu, vole. Dva s Mosinem žijeme a jeden s UFPčkem. Já jsem Flankančnu, kámo, jako pod ním. Ještě od Pětra jsem viděl dva týpky, co běžely nahoru, nad nás. Mhm. Já jsem jako na těch skalách, no. Někde nad něma, vole, asi nevím. Jo, vidím někoho s Dragunovem, to jsi ty? Jo, to jsem já. Tak já jsem vedle tebe, no. Tebou. Ale tady byla taky nějaká palba, jo? Jo, tam jsou mrtvoly na těch skalách, přímo přede mnou. S tou karavanou, ne? Jo, nad ním, no. No, tak já jsem nalevo, na druhé straně, vepředu. Jo. Běžím ke skále. Tam přímo před náma na té skale je jedna mrtvola. Jdem. Co to furt zda? Ty pěkně, přepěknout v té skále. Jo. Píšuje mě? Kurva, nevidím. Píšuje mu přede mnou za stromemi. Jo, někam vypěchnou, tobě. Za tím smrkem je. Vůbec ho nevidím. Já se stáhnu, jo? Jo. Možná vyleze. Jo, viděl jsem. Jo, mě trefil, vole? A jak, kurva, teď jsem to ani neslyšel. A je zl, tyjo. Někdo k němu běží. Já běžím po skalách. Někdo běží ze západu. Jo, teďka je někdo na skále, tyhle, od nás. Tak on musí být vedle něho, vole. Za tebou je, nevím kdo to je, ale. Jako to je někde. Bravo. Jako někde pod náma, jo? Skále. Ty... Ne, ty. Teď jsem tam já, jak tady byl ten týpek předtím. No, u té mrtvoly, tak on byl on někde za... Jo. Kurva. On tam je na té skále furt?
Já ho nevidím. Teďka to... Ale slyšel jsem. U tý mrtvoly střílel. Jo. Já jsem tady u nějakého našeho typka. U nějaké mrtvole. Tamhle někdo běhá vzadu. Ten je náš? Takže on jakoby mezi náma. Jo, je mezi náma, no. Sakra. Hajzo. No já kůlhám jak šulin, vole. Na to moc si nemoc nechce na blízko. Nemáš pistolku? Mám, ale má nějakou pušku, že jo? A on má AKM-ku nebo něco. No, AKM. Nebo M-ku, nevím. To mi moc nechce tam jako takhle s pistolkou. User left your channel. A tak jo. Já jenom blíž. Oho, takový jump. Jo, tady se někde plazí. Sakra, kde je ta potvora? Teďka nabíjí zásobník. Ježiš! Kurva! Já nemám nabito. Já nemám nic nabito, ty vole. Kde? Teďka u stromu. Dole, po tebou? Jo. Mám k tobě? Au, jsem mrtvej, kurva. Tak nic. Jeden. Tyhle tamhle napravo dostřílej naši. Naši jo. Tam jsou? No tamhle na té skále víc na západ jsou dva a koukají dolů. Toho neviděli. Já jsem ho zabil, jo? Už toho týpka. Jo. Já tam jdu blíž. Jo, to jsou naši, vole. Když tak si vem od něho jinou zbraň, jestli potřebuješ, jestli, ne, já nevím, co máš na blízku. Mám lehečko, mám. Kurva, že já bych si vzal asi, že? Klidně. Kde jste teďka vy? Na skalách. No. Jak se střílelo teď? Dalek, ty jsi si zbudil? Jo. Nice, konečně ten unconscious funguje, ty vole. Já jsem byl kámo na stromě, oni mi vypli kámo na dálku. Ale musím se někam zavázat, vole, jsem úplně na sračky, vole. Kdo ještě žije? A kolik nás je vůbec? Já žiju. Já žiju. Já taky žiju. Takže jsme čtyři. Já dělám mrtvý, jo. Neměl nějaký pití, jo. No, já si skočím pro tu zbraň dolů, vole, asi. Jo. Teď zbíhali naši, ne? Tam kousek od vás. Je to možný. A co se ve mně místo mosi na AKčko. Hele, funguje to tak, že mám prázdný zásobník, třeba v tom AKčku, dám si třeba ten zásobník na trojku, takže ho vyměním, nebo to tak nefunguje. No myslím, jo, že jo, a musíš to držet, ne? Jo, drž to. Okay, to číslo. Dík. Ok, tak kam jdeme? Kde je tady s tím MPčkem? Přede mnou? Jsem já. Ok. Tak jdu podle tebe. Ty vole, jsem se tě lek. Oh.
Oni šli na západ, to znamená, že šli jak kdyby zpátky na jejich spawn. Já jsem se od našeho mrtvého nakryl dvě plné kantýny. Můžu se napít, no. No tak půjdem k té faktorce. Jo, anebo na militárku, já nevím, oni šli, počkej, na západ, no, západ. Ale tak... Na militárku šli. Oni šli jakoby zpátky na svůj spawn. No. No tak to je na východ. Na náš spawn. To nemohli jít, vole, já jsem byl tím směrem, nebo my jsme byli tím směrem. My jsme přišli z východu, no, a tam nikdo nebyl. Takže oni šli na náš spawn. Na náš, na náš, na náš, na náš, dobře. Do toho Kamensku tam. Tak budou kempit baraky v Kamensku. Jo. Jo. No je tam pět nebo kolik, to říkal. A tady vidím tři. Já běžím k vám od cesty. Tak jdem k nám na spawn se podívat, kde jsou. Bo. Tak mám jen to říct. Mám jen to říct. Hoši šli asi na náš spawn. Hoši šli asi na náš spawn, tak my tam jdem. Jako vaši hoši, nebo myslíte ty? Proti mí? Naši. Oni tam asi šli, takže jdeme teďkom tam na náš spawn. Ne, naši nepřátelé tam šli, ne? No, no. Jako nepřátelé tam šli, takhle, na náš spawn. Kdy mě nečíhali. Nebudou čekat. Budou. Pěkně naši kluci, no. Pěkně to vymleli. By the way, delta je asi celá prázdná. Jakože už všichni mrtví. Jo. No tak to byly ty, co byly na dáma. Když jsme byli dohromady, jich zabili třeba 15, bylo si myslím. A v Charlie už jich je jenom 6. No 14, no. Pěkně. A od nás umřelo kolik? Vás no, by mělo být ještě... 4. 2, 4. No my jsme 4, no. Takže 6. To kolem 8 vás je. Počkej, tak nás je... No tak víš co, někdo může jít roomce a nemusí hrát. A my jsme 4 v tomhle týmu a v Rvu jsou taky asi 4. No od nich jsem jich viděl 4, to určitě. Když je nás tady vole 7, vole v téhle roomce. To ale tak já jsem tady třeba nežiju, víš co. Já taky nežiju, já jenom poslouchám. A chudák kope, vždycky event a první dostane. Minule taky. Ten vole, jako ono začala střelba a kope, jsem mrtvej. Ani nezačal. Yes. Tam já jsem to viděl, on ležel přímo u cesty a ty týpci na něho vyběhli třeba v 7. Kope se tam zvednul, jednoho tam rozstříl a zbytek do něho začal fulatit za čtyřkama. Ale no, okay. Kdo má od nás SVDčko? Já. Jo, a vedeš správně nás spawn, jo? No, někam dojdem, kámo, to neřeším. Já jdu za tebou. Jo, jdem tím směrem. Měli bychom tam, no někde se ukážem, jo. Teď bychom měli být na faktor, jakou, ne, jestli se dobře pamatuju. Asi. Jako víš co, oni mohli jít k nám, vole, nebo mohli zůstat pičo a sednout si do stromu, to nevíš, ale prostě nevím, kde oni šli. Ten odhad, že šli zpátky do města, nebo to prostě vzali zpátky a pak běželi dolů někam, kdo ví, kurva. No, faktorka je tam dole úplně. Jo, tak jsem měl pravdu, no, že jsme nad faktorkou. Tady tou cestou bychom měli dojít do naší vesnice, ne? Jako můžem to vzít k faktorce, nevím, jestli tam budou nebo ne. Já bych tam šamrknout, no. Asi jo. No, tak tam jdem. A teď jsme tady teda dva z našeho týmu a dva z Pietrova, nebo jsme tady tři? Ne, ne čtyři. Jsme my. Ne, čtyři. To jsme jako my všichni? Jo. Aha. Já to Já myslel, že dva šli to od jejich týmu. Vy jste byli no, s nima. No, jim zůstali vzadu. Dobrý. Ne. Dobrý, to je fajn, že jsme všichni čtyři takhle. Jsi tu na mě buffne ze stromu, ale nemáme spojení už na ně teď. Ne, no. Jsi nešli za náma, ale... No. A nevím, kde skapala ta vysílačka, takže nebylo no, jak skup. Už nemáme prostě to, no.
jak se s nima dorozumět. Tak hlavně poslouchejte střelbu, no asi. My jsme na to sami. A už se rozjíždět nemůžu, už nemám svý ovosy, no. Sakra. Zmačkný kolečko. Ty pičo! Kurva, tak to jsem trošku přeskočil tu skálu. Nebo stačí shift. Ale kolečko je taky dobrý. Aha. Hej, co to tam kurva leží na té faktorce? Žil, kam to pak do toho myslel, žilo, vole. Taký flek černý, že jo? Je tam něco, vole, to není jakože přírodní nic to. Kde přesně? Přímo na střeše faktorky. Ale nevím, jestli to není od Pětra, já vidím jenom batohu, nebo co to je. Tak. Já nic nevidím. A teda vidím černý shit nějaký. Jako na střeše té velké budovy? No. Já tam nic nevidím. Na té malé střeše, tam přímo u toho žebříku, kámo, tam něco je prostě. Já tam nic nevidím, jako, přímě. Kde by to šlo vidět zleva víc? No já vás vidím, na faktorku, ne? My jsme nad skalama, na skalech, tak. Já jsem u vás, no, teď on tady běž nic nějaký. To bylo. Kdo tam běží přímo k té faktorce? Já. Já. Jo, okej. Okay. Teď je někdo u ní. On leze po žebříku. Já. Tak já mířím na tu blbost, co tam je, vole. Nevím. Můžeš to vyskákat po těch trubkách, abys nemusel srát s tím žebříkem? Jo, tady je zbytek kalhot, vole, že aha. Typci tady asi byli, ale převlíkali se. Takže šli tu dma. Do ní se dá jít, nebo něco takého? To vůbec netuším, já jsem tady poprvý, prakticky. Dá, ale jakoby to je jenom jedna místnost. Jo. Možná se schovali tam. Kuma, nevím, kde budou do piče, to je taková, tohle mi, to je takové... No má, já bych jim prostě řekl, že jdu pomoci tu. Hej, jo, jsou to tam já. Bez oblečení. No já nemám bundu, já jsem měl ruinet. A i bez helmy seš prostě? To ano. To bylo třeba do posledního. Neviděl já jsem běhl. Já jsem běhl za faktor. Okay. Kdyby to bylo třeba do posledního držet tu militárku, víš co, nebo tak, tak aspoň víš, kde prostě nějak tak je. Ale takhle ty vole to hledat po lese, kurva. No ještě když nás je tak málo už, protože ty vole. Ještě když je tak kurva velký les. No právě. Jako v těch 20 a 20 to ještě šlo, ale že nás je 8 a 8 nebo kolik jich je, tak to už jako. Tak asi bych hledat jako kurva dlouho. No. Ještě můžeme jít na militarku, no. Ještě nebo víte co, já bych udělal, že bych hledal tam kopeho mrtvolu. Aby jsme prostě tu vysílačku. Tak to už je, to už máš, to už uslyšíš střelbu, víš no, co? No hlavně jakoby ty mrtvoly už mizely všechno. No já taky. To mám probíhat, to mám probíhat, tam už bylo jenom čistý zbraně. Ok, tak kam jdeme? Já jsem na té cestě tady. Já bych šel, jo vidím. Nejdem na si militárku, no. Pomalu. My tam taky půjdu. OK. A jdem. Tak počkejte se, schromáždíme se. Tady chodím s jedním. Hlu na té cestě pod tu faktorkou. Já se jenom doplním vodu a jdu za váma. Nechcete někdo tlumiš na AKčko? Já ho nechci. A. Nechcete teda AKčko, tlumiče, tak ho vyhodím. Nech se aspoň budeš tajnej, vole. Bo já nevím jako. Někdo říkal, že má menší damage. No to je pravda, když máš tlumička, má hodně menší damage. Má hodně, ale to je čau. Ale zase když na něj vystřílet z dálky, tak tě nemusíš. Ale výhoda, co když střílíš na dálku, kámo, no jasně přesně. Já bych se ho jako nechal, víc se měl na dálku. Takže to můžeš sypat, vole, a... Kam jste běželi? Jsme po cestě na militár. Tak počkáme na něj, počkáme. Tady jsem byl nějaká, potom po tou cestou byla, a oni byli všichni nahoře. Počkáme na něj, ne? Jo. Jo. Nahoře jo teda.
Ne, dole. Pod tou faktorkou je cesta, co vede, jak kdyby nemlítat. Když půjdeš na tu cestu, my tě uvidíme. Jo. Jo, už tě vidíme. Já půjdu na cestu, vidíš, kde jsem? Jo, běžím. Tady počkáme. Dobrý, můžeme jít, Toši. Tu jsme všichni. Co nás je pět? No. Mám, že jsme čtyři, ok. Ty vole, záda. Kde? Za náma v lese, ty vole, ale hej si. Na naší straně, jo. Kdo za náma, jo? Jo, běží za náma, ty vole. Jako když se podíváš zpátky na tu na faktorku. Na levá strana tak, cesty? Tak nalevo, no, v lese. Všichni koukáme. Myslíš, že nás viděli? Tamhle, jak koukám. Tak si lehni kam, nestůj tady. Koukáte blbě. Já vůbec nevím, kdo mluví. No je to i to pod cestou nebo nad cestou? Pod cestou, jsou pod cestou. No jasně, tak to je vidím. Jo, jsou níž tak 100 metrů dál. Jo, vidíme, úplně tam vzadu. Tři, čtyři, pět. Oni dole někam do hajzlu, vole. Jdeme za nima. Oni utíkají do piče. Jestli jich je šest, tak to jsou všichni, jo? Jo, utíkají pryč, oni utíkají přes tu druhou cestu. Jo, mám kontakt, furt vidíme, už to zaběhle za horizont. Jo. Tyvo, to se stří úplně někdo jiný teď, ale. WTF, já jsem jich viděl pět. Nevím, kdo jich viděl. Jste běželi blíž ním? Pacha, aby nebyli, aby nebyli přímo pod cestou, jo, pod horizontem. Pod horizontem, no. Jako, já si myslím, že nás viděli, proto to brali takhle debilně dolů. Já si taky myslím. Jo, viděli, lehli si a mířili. Kde jsou, vole? No. Ne. Možná si ty lehli, tak bacha. Ty to nemohli stihnout utíct, hej, úplně z celého lesa, aby jsme je neviděli. On tady někdo musí být. Lákali. Co to bylo? To lákají, no, to za určitě lákají. Co tady, kdybychom měli tu vysílačku, tyjo, tak už. Tak oni to taky slyšej. No, já teda vůbec jako nevidím. Já taky ne. Kam zmizeli, mi řekni. Vůbec nevyslím. Běželi jste ještě níž? Tak on tam je taktik. Jo, já jsem běžel níž. On tam je taktik Marek, vole, takže to vole. Běžte dolů, najich. Tam dvakrát vysvětlí. Tam nikoho nepotkáme, to je v pohodě. Jsme tu tři, kde je zbytek? Já jsem tady podal cesty. Okay. No to jsme museli už podběhnout dávno, ne? Já nevěřím tomu, že jakoby zdrhli až tak moc, že bychom neviděli z toho horizontu. Protože zase tak dlouho jsme nečekali, jako. Podle mě buď se běhli doleva, nebo furt běží dolů. Protože jako jenom asi zdrhnout nemohli, nebo já fakt nevím. To jsou mrtky, ty vole, fakt. Jako hrozný, ale. Zdrhají, vole, neumí fejt. A někdo tam běhá nezadu, napravo víc. Všechny jsem vás ztratil, jo dobrý, vidím vás. Já jsem až. Až to myč na tom, jo? Jo. Co se ty komlando? To kde jsou ty šupáci? Prostě jo. Já bych běžel asi zase na militarku zpátky. No já to podbíhám úplně, abych někde zpátky k militarce, nikde tady nevidím. Ok, tak u militarky sraz, protože já jsem tady se dvěma, nikoho dalšího nevidím.
Jule, tak oni nám běží dozad a zdrhnou. Ach jo. Ty vole. Co? Ty like, jak z toho smrčku. Dá se nějak rychleji zamířit, než že podržím pravý a pak kolečko? Nebo všechno. Možná když se přebinduješ, asi to funguje nějak. Když to bindování nefunguje právě tady. Já jsem si přebindoval akorát sprint, vole, že nemusím držet shift, ale zmačknu dvakrát V a jedu. Jsme tu jen dva. No my jsme tu, počo co? Kam jsme vzal ten jeden? Tamhle. Jo, tamhle jeden. Co to bylo? To bylo, kdyby někdo šel, hej. Jseš šifur dolů? Jo, jsi jelen. A jdeme tu militárku, nebo kudy jdem? No. Já jdu na militárku. Napište někdo, vole, ať mu napíše, ať jdou na militárku, dokončí ten fight, tyhle. Tak až tam dojdem, tak mu to řeknem. No, je to aspoň to, vole, tady nebudu 3 hodiny, kurva, jak. Už to za chvíli budou 3 hodiny, jo. Hlavně si hlídejte vodu a pití, jo? Ano, šéf. WTF, ten zelený, co to je? A kámo, já úplně myslím, že to je týpek, jak černá Alice, tady to. To obrovský šutr. Jinak ty bait výstřely byly z militárky, že? Někde? O, to je za náma. A to bylo docela blízko, ne? Já jsem no, na militárce nic jsem neslyšel, tak nevím jak jste daleko. Tam utíkali. Jdeme tam, jdeme po výstřelech? No abyš ne, jo. Okay. Měl by být tady někde, ne? To nebylo zase tak daleko. No, mám bych řeš, že jo. Škoda, že nejíme ty naši, kde jsou. Hmm. Na militárce jsou, vole. Žuju já. Jo? Co zombíka. Jsi to priznul? Ty jo, kde jsi? Jsme asi daleko, co? Jako, já bych šel asi fakt na tu militárku zpátky už. A kdo střílí? To před náma.
se asi střílej 105 skupinou. Co? Nebo lákej. A nebo lákej, jo. Kde je třetí? Já jsem asi slepej, no tady vidím jenom jednoho. Jsem za váma na levo trochu. Já vidím všichni, jsme vedle sebe, no, všichni tři. Okay. Kde se mnou na té militárce? Je pařez, ty vole. To bylo spíš zrovna, abyste kde vůbec vytří už? Teď jsme u nějakého tady, nějaký vesnice. Byl na Severogradem. Jste u Polesova? A nebo vole... Nevíme, nevíme. To jsme běželi... No tady budou, no. Ale už jste teda na loukách, jo? Už nejste v lese. U dědiny. To je nad severem. Přímo to nad severem, jo. Vacha, ať nejsou zelené. Tyhle, mě se nějak sekala postava, kurva. Tady? To mi neříkejte, jestli ještě nenašli. A ne, já jdu někam dolů, vole, oni jsou někde u severa, prej. Jste furt nenašli? Ne. Jdem furt postřel, by ani nikdo. Co děje u severa, jako? No, jsem utíkal. Teď sám kope říkal, že do severa se to zatrhlo. No, my jsme běželi zpátky na militárku od tý... No, a ne, od tý doby běžíme no. V postřelbách. A oni šli za náma a pak to stáhli dolů a jdeme po střelbě. Hele, zelený je zavřený. Teď je střelba nahoře, ty vole. Fata, to jsem byl já, vole. Už je, ale zelený je zavřený. Hej, kdo střelí? To jsem byl já s tím zvedečkem. Otevírám zelený. Okay. Jaký zelený? Tady někdo umí střelka. Jo, je tam, zeleným. Tomu to střílí. Takže oni to fakt je prostě to... Záda. Oni kempí, kámo, v zeleným. A ještě oni jsou kempí to... To za... Baráky tam s tím nad Severgradem, já tam jdu. To jsou tyhle, ty mrtky. Už běžím. Tohle tak, když jsi špatný, já chci za každou cenu vyhrát, no. Oni to lákali, no. Oni se zakempili a stříleli. Takže jste mrtví oba? No. Já ne, já žiju. Oh, už po mě střílej. Já mám zelenou hnátu. Ty vodka. Oni jsou všude, kámo, oni jsou rozprostření po celé vesnici. To bude psát Raiders gonna win, vacha na to. Furt se obvazu, ty vole, už čtvrto bandáží. Obvaz jsem byl několikrát. Dobrý, už. A seš vevnitř, kam kde seš? Já jsem venku, za zeleným. Na levo od zeleným. Já jsem za zeleným. Tak já, jdu tam. Já už tam běžím a budu tam tak za hodinu, ale mojím ten. Protože já úplně kulhám. Jo. Hele, tak jestli mě vidíš, teď kam mířím. Vidíš mě? Tam no. Na tím zeleným je tapek. A tady nalevo ode mě, jak je ten cihlovej, tak tady za tou síťkou je taky tapek. Jo. Ten nás začal solit. Super. O třech víme, jeden je v zeleném. Jako já tam se, tam jsem tak za 2 minuty. No, já taky nějak tak. Teď nemůžu. Nemáš zač. Jo, obíhá to, jde na zelené. Obíhá celou tu vesničku. Utíkám úplně z kulhanej. Vidím ho. Jo. Boha, to jsou svině. Za budkou malou, ve skleníku. Jo. Jsem skoro tam. Je znič. Já utíkám směrem odkud jsem přišel, já se potřebuji... Koupé, to máš smůlu, co se dostane první ránu. Jo, vzor budovy, no. Hajzl. Ze zelenýho, puzerant. No nic zhorší. Tak smutni se, neříkej odkaď kam, to se nemá. Jo, aha, tak pardon. Ale tak my víme, že tam je tak. Tak dík za hroši, čau. Pozdár. Čigo? No do piče. Jsem kokot.